počuj, co si o mě myslíš. Já pičo, přestaň mi tu dýchat kyslík. Ona pomohla už 2 roky zpátky, když já dělal špatný věci, ona četla pohádky. Stejně jako já teď naší dceři, štěle miluje to, co by se životem celou rozasvěřil. A teď píšu o love story, budu tady pro tebe stát. Byla si všemu navzdory, mojí povaze ukázala cestu. Já přísahám pro tebe a naši dceru, budu já tou neprůstřelnou vestou. Silný jako King Kong, nezajímá mě jiná dáma. Neuteču, budu se o vás starat, protože vím, jaké je to být sám. Mě vychovala jenom máma. Můj otec pro mě mrtvý, největší špína. Když vyrůstala, věděl, jak to bolí. Máma starala se, děda mi neradil tátu. Proto já vím, že kdyby si tu náhodou nebyla, naším dětem dám obojí.